Vítejte u dalšího pokračování podnikatelského kompasu businessinfo.cz. Dnešní epizodou uzavřeme náš několikadílný seriál věnovaný průmyslové ochraně a průmyslově právním informacím. Pojďme se společně podívat na několik klíčových úseků z videa Patenty a vynálezy. Patenty se udělují na vynálezy, které jsou nové, jsou výsledkem vynálezecké činnosti a jsou průmyslově využitelné. Za vynálezy se přitom nepovažují zejména objevy, vědecké a matematické metody, estetické výtvory, způsobu vykonávání duševní a obchodní činnosti, hraní her, programy počítačů a podávání informací. Udělit patent nelze ani na způsoby léčení lidského nebo zvířecího těla, na odrůdy rostlin nebo plemena zvířat, nebo v podstatě biologické způsoby pěstování rostlin a chovu zvířat. A na vynálezy, jejichž využití by se příčilo veřejnému pořádku nebo dobrým mravům. Přihlášku patentu můžete podat buďto v tištěném tiskopisu nebo elektronicky na webových stránkách Úřadu průmyslového vlastnictví. Buď to jako fyzická nebo jako právnická osoba. Ačkoliv formulář sám o sobě může působit poměrně jednoduše, možná vzhledem ke složitosti vašeho vynálezu využijete pomoc profesionálního patentového zástupce. Úřad podrobí přihlášku vynálezu nejprve předběžnému průzkumu po 18 měsících od data podání přednosti nebo od práva priority přihlášku zveřejnění a toto zveřejnění oznámí ve věstníku úřadu. Úplný průzkum přihlášky vynálezu, ve které se zkoumá patentovatelnost jejího předmětu, úřad provede na žádost přihlašovatele nebo další osoby a na základě zaplaceného příslušného správního poplatku. Teprve na základě úplného průzkumu, ve kterém se zjistí, že podmínky patentovatelnosti byly splněny, udělí úřad na vynález patent. Mě jako právníka vždycky zajímají ty interní procesy, jak jsou v rámci firmy nastaveny. To znamená, v okamžiku, kdy se vytváří nějaká myšlenka, tak je potřeba sdělovat zaměstnavateli, že došlo k vytvoření díla v rámci zaměstnaneckého poměru. Teď jakým způsobem to má firma nastaveno. Setkávám se s případy, kdy neexistují žádné interní předpisy, zaměstnanec neví, že něco má oznámit svému zaměstnavateli, zaměstnavatel neví, jakým způsobem to má přijmout, jak s tím má pracovat. Takže se snažíme v tomto firmy poučovat, připravovat jim interní předpisy, které umožní vzniku těch zaměstnaneckých vynálezů. Svou přihlášku vynálezu by měl přihlašovatel podávat v okamžiku, kdy má vynález, který má být chráněn, úplně vyřešen a je schopen ho v přihlášce vynálezu popsat tak, aby v něm uvedl všechny skutečnosti, které jsou potřebné k jeho objasnění. Neúplnost přihlášky v tomto smyslu je při řízení neodstranitelná a má za následek zamítnutí přihlášky. Kromě toho by měl přihlašovatel předmět vynálezu podrobit alespoň orientační rešerši na patentovatelnost. Některé firmy, které mají svá vlastní patentová oddělení, tak ty to dělají poměrně pravidelně. Sledují vývoj techniky, stav techniky, sledují konkurenci. Ještě předtím, než se začnou vlastně výrobky dostávat na trh, lze ten stav techniky vlastně zjistit právě z těch databází. Jestliže jste si už zápisem patentu, ochranné známky užitného či průmyslového vzoru úspěšně prošli, nezapomeňte na to, že je výhradně vaší povinností sledovat příslušné datum pro obnovení zápisu, abyste o ochranu svého duševního vlastnictví nepřišli. Pokud jste naopak na samém začátku celého procesu, navštivte naši rubriku Legislativa právo a podívejte se na články související s patentovou ochranou. Máme také rubriku Videa a tam jsou shromážděny všechny doposud natočené videomateriály.